předešlých dílech jsme si představili práci nadhazovače a pálkaře. Nyní vás seznámíme s prvními základními pravidly. Baseball se hraje na označeném hřišti a pro lepší představivost jeho tvar připomíná díl pici. Obranu tvoří 9 hráčů rozdělených na vnější pole, vnitřní pole a zadáka s nadhazovačem. Stejní hráči se srovnávají i do pálkařského pořadí, které musí dodržovat po celou dobu utkání. Aby se tým dostal z obrany do útoku, musí zahrát 3 auty. Flyout. Pálkař odpálí míč do vzduchu a polaři jej chytí dříve, nežli se dotkne země. Ground out. Obrana zahraje míč odpálený do země, takže je na metě dříve, nežli pálkař. Strike out. Nadhazovač nadhodí 3 dobré nadhozy, takzvané strajky, nebo pálkař 3x prošvihne jakýkoliv nadhoz. Tag out. Situace, kdy k vyautování pálkaře dojde tečováním hráče dříve, než dosáhne mety.